nekvapá. Tak teď bude pokračovat parádní koupačka na želivce. Tak tomuhle se říká opravdu čistá voda. To už se docela dá. Takže jdeme na to. Myslíš, že je z jakýho vodu dobrý? No, teda ti tak. Jaký přes tisíc nesu. Takhle víš to. Říkají španělská bota. Jo. Ono to tlačí trochu. Jako třeba nejvzácnější. Na městský štít. To je za vyznamenání za co? Narviku. Pozdravujem do Vodňan. Vodňanské kur... Přírodní rezervace Malý Blaník a zříceně na hradu. A kde na to? Чуба. Babiš, babiš, babiš. Takže dáme na pánové Kulický, pojďte. Počkej, počkej, já jsem tady bohužel neorganizující, jo? Já vás jenom... Světoznámá hra je jedna z nejrychlejších našich kulických kolegů z CD Projekt Red. Hra snad s nejvíc pozdrav do Vodňan. Ahoj.